fakt budíme, mámku, jako ještě ozývá se. Kašli na to. Nic jako mámka si nic neřekla, že jsme tady, ale nevíc, že řekla na naší mámku. Ale nechodí. Kdo tam nechodí? Jo. Jo, vlastně. Tak to je v klidu jeden. No tak ale jim si v nedělu je muzika, takže my si docela pokecají. Já jsem doufal, že v nedělu, ne, v sobotu jsem jenom ze smy. Ne, No, jim si pátek. nebude. Zada je pát, ne, Dneska je pátek, ale jako dneska je ráno. Tady šéfuru. Už nevím, Dočka. já jsem si zapálila úplně. Mek. Dáš mobil, máš tady. Já jenom bude kroufla. Dík. V pohodě, ráno se stalo. Dík, je bitches. Dočka. Bitches,